V těch dokumentech brigádního generála Kaly, tam se jasně píše, nesmíme udělat chybu jako v roce 18, musí to být úplné vyčištění. To je mýtus, který vzniká už někdy z národního obrození, že Němci jsou ten národ násilný a my jsme ti nositelé holubičí povahy, my jsme ti budovatelé. Slibovali slavnost, že i své životy ochotně dají na ochranu vlasti a za její svobodu, jak jim to káže možná čest a vědomí občanských povinností. Existuje málo srovnatelných situací v tehdejší době, kdyby armáda suverénní země kapitulovala bez jediného výstřelu. A ta československá generalita to snášela samozřejmě nesmírně těžce jako obrovskou pohanu. Ale ta hlavní část toho jejich zradikalizování vycházela z razantních akcí gestapa proti odboji, proti inteligenci. Samozřejmě v tom hrála smrt Jana Opletala svoji roli. Rozbití té první vlny odboje v roce 1941 vlastně bylo už konečným signálem, proč to radikální hledisko doma zvítězilo. Český národ zachovává dokonalý klid a pořádek a žádný jednotlivec se nedává strhnout k jakýmkoliv nepředloženým činům. Výzvy z ciziny k porušení klidu u nás zůstanou nepovšimnuty a česká veřejnost je odmítne stejně jako všechny dosavadní podobné pokusy. Ty názory domácího odboje byly známy v Londýně a exilová vláda je samozřejmě brala v úvahu. Nicméně musela zároveň vzít v úvahu tu mezinárodní situaci a názory také velmocí. A je třeba si uvědomit, že až do roku 1941 ta exilová vláda vlastně nebyla definitivně uznána. Tahle ta situace se samozřejmě změnila po srpnu 1942, kdy nakonec Velká Británie prohlásila, že se už necítí být vázána tou Mnichovskou dohodou a tím vlastně odpadl pro Beneše ten hlavní důvod, aby musel se bezpodmínečně domluvit s Venclem Jakšem. Beneš potřeboval opravdu smazat tu hanbu toho svého selhání a odchodu do exilu. Od začátku, jakmile zjistil, že z domova přicházejí jenom radikální hlasy, tak se tomu přizpůsobil a postavil se tomu, jak měl ve zvyku, do čela. Na začátku se uvažovalo o vysídlení části německého obyvatelstva, většinou v nějaké variantě s odstoupením části území a ve všech těch plánech se v zásadě počítalo s tím, že řekněme 800 tisíc obyvatel německé národnosti z těch zhruba 3 milionů zůstane a bude později nějakým způsobem asimilováno. Ale ministerstvo národní obrany vytvořilo takovou studijní skupinu, která řešila i vojenské aspekty a ta zas byla nejradikálnější. Byla nejradikálnější v ohledu na to, kolik Němců by vlastně mělo v Československu zůstat. V memorandu z listopadu roku 1944 už se počítá vlastně s plošným postižením německého obyvatelstva jako celkem a tomuto posunu napomohl názor Britů, kteří si v roce 1942 uvědomili, že to rozdělování obyvatelstva na viníky a nevinné by bylo těžko proveditelné a že by to nakonec mohlo realizaci celého toho opatření zhatit. Ministr lidové osvěty Moravec pravil, že toto shromáždění je demonstrací celého národa nejen proti tomu, že na půdě Čech a Moravy byl spáchán podlý čin, nýbrž také proto, aby se definitivně skoncovalo s těmi, kteří se vydávají v Londýně za českou vládu.
Jeden z takových plánů, který byl diskutován v průběhu roku 44 i s prezidentem Benešem, právě předpokládal i to, že na konci války by mohlo dojít k situaci, kdyby Československo mohlo využít právě takové revoluční situace a vysídlit poměrně velkou část německého obyvatelstva. Takže tady se vlastně začal rodit plán, jak využít situaci, která pak skutečně nastala mezi květnem a červencem roku 1945. Všechno tady ta fakta o existenci těchto plánů jsou z mého hlediska především jednoznačným dokladem o neplatnosti ve společnosti stále živého takzvaného postupimského mýtu, který zkrátka tvrdí, že celý odsun německého obyvatelstva byl připraven a zorganizován na přání spojenců jako vlastně mírové opatření a že československá vláda v podstatě to jenom respektovala. Poté, co se Edvard Beneš vrátil z Moskvy koncem roku 1943 nebo od ledna 1944, tak se zintenzivnily přípravy exilové vlády na poválečnou obnovu Československa. Nejpozději od roku 1943 bylo zřejmé, že hlavním partnerem československé vlády při prosazování plánu na odsun bude Sovětský svaz. The government of the Union of Socialist Republics and the government of Czechoslovakia pledge themselves by this treaty to give each other all possible help in the struggle against Germany. On this basis, an independent Czechoslovak military unit has been formed in the territory of the Soviet Union. Ze strany vedení Sovětského svazu, včetně Stalina samotného, bylo cítit, že s přesunem milionů obyvatel v zásadě nemá závažný problém, kdežto naopak ta ochota západních spojenců k takovýmto závazkům s blížícím se mírem klesala. Existují vyjádření v dobových dokumentech, kde se jasně říká o tom, že Sovět i v tom období plánování ještě, že Rudá armáda nám bude velmi nápomocná. Už koncem roku 1944 iniciativu plně převzala sovětská strana a komunistická strana Československa a do protektorátu začaly být vysazovány takzvané organizační výsadky. Ty měli rozkaz vyhýbat se vojenským akcím a organizovat síť národních výborů. V této osudové chvíli, kdy se nebezpečí bolševismu přivalilo až k hranicím naší domoviny, buduje Česká armáda práce mohutný val proti sovětskému náporu. Úkol českých zákopníků vyžaduje nejkrajnějšího vypětí sil, ale jejich práce je jen malou obětí ve srovnání s hrůzami, které by čekali celý národ, kdyby bolševický příval zaplavil i naše země. Asi to největší provinění kariéry Edvarda Beneše bylo zničení československé armády. Na naléhání Klementa Gottwalda a Sovětů Beneš ještě před koncem války zlikvidoval Ministerstvo národní obrany v Londýně a osobně generálům, kteří ho vedli, řekl, že pro ně už nebude práce. A všechno rozhodování přepustil Svobodovi, který byl, když nepřeženu, tak na 95% pod sovětským vlivem a komandováním. První československý armádní sbor se zúčastnil bojů v karpatsko-dukelské operaci a potom pokračoval v bojích na Slovensku. A čím více se blížil konec války a pokračovaly boje, tak vliv londýnského exilového ministerstva národní obrany na vývoj u sboru se víceméně snižoval. Až někdy na přelomu toho února, března roku 1945, ta exilová vláda již neměla téměř vliv žádný. Ta vojenská část, ta byla nastrukturovaná za prvé
nepustíme domů jednotky ze západu, nad kterými nemáme úplnou kontrolu, a použijeme tu svobodovou v uvozovkách armádu, ona to spíš byla, nebyla československá, byla to spíš cizinecká legie, tam byl necelý 1000 Čechů a Moravanů, a většina to byly občané Sovětského svazu, a vytvoříme v rámci té svobodové jednotky polotajná seskupení pod přímým sovětským vlivem. Tak vzniklo v lednu 1945 obranné zpravodajství, což byla jenom rezidentura té vojenské rozvědky SMERŠ sovětské. Vojenské obranné zpravodajství vzniká u 1. československého armádního sboru v Sovětském svazu v lednu roku 1945. Obranné zpravodajství vzniká na přímý rozkaz sovětského velení. Šéfem oddělení obranného zpravodajství 1. československého armádního sboru se stává Bedřich Rajcin. Jeho zástupcem se stal tehdy poručík Karel Vaš. Oba dva spolupracovali úzce se sovětskou zpravodajskou službou. To obranné zpravodajství mělo jednak to tvrdé jádro těch zpravodajců, sověty vytrénovaných, a pak k sobě potřebovali ještě ty pušky. To bylo četnictvo protektorátní, to bylo vládní vojsko, to byly třeba ty Hlinkovy gardy. Kdokoliv měl nějaký škraloup, tak oni si ho stáhli k sobě a používali ho na ty špinavé práce. Začátkem června roku 1945 žádal Beneš generála Svobodu, aby učinil přítrž těm nezákonnostem, kterých se ty bezpečnostní oddíly dopouštěly. A naopak generál Svoboda žádal, aby Beneš nebránil odsunu části německého obyvatelstva i na vozidlech armádního sboru, nebo dokonce i na sovětských. Prezident Beneš vyjádřil názor, že nebude tomuto bránit, ale žádal Svobodu, aby striktně bylo zabráněno těm excesům a aby byl dodržován tehdy platný právní řád, což se samozřejmě nestalo. My máme zdokumentovány případy, kdy se příslušníci OBZ dopustili mnohonásobných vražd. Náhodou se k tomu připlete československý a sovětský důstojník, žádá vysvětlení a ten člověk jim ukáže jenom papír psaný v azbuce a oni mu zasoutují a odejdou. To byly opravdu vražedné skupiny bez jakékoliv kontroly. A mohli si dělat, co chtěli, krást, vraždit, ale všechno bylo pokryto. Nikdo z nich nikdy nebyl potrestán. Thank you.